Ahoj, tady je Rajneesh, já vás vítám u Piš, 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 což je pořad, ve kterém se podíváme na věštbu z pohledu automatického psaní. A já si tady už připravím, musím podívat, jak jsem to doteďka dělal. A připravím si to, abych mohl začít. Aha. Tak jo, tak pojďme na to. Já, když se na to podívám, tak ono se to tak trošičku jako kupí, jo, co jsme všechno už spolu nahlédli skrz automatické písmo. Tak jo. Čekám na ty správná slova. Přijde mi, že je to všechno. A hodně se to točí teď ohledně pozemků. I nemovitosti mi tam chodily. A to vrchní slovo, které se zapsalo naposled, katastr, tam mi chodí jako dát si věci do pořádku svoje vlastní, mít přehled, jako co se týká svých vlastních zdrojů. A máme tady slovo půda. Vložit, sehnout, zázemí, možnosti. Dvakrát se nám tady vyskytla koncentrace a holoubek a růžolící. Je zvláštní, že u holoubka mi přišlo, jestli to není příjmení někoho z vás, jo? Že zejména ten holoubek by měl něco udělat se svým záznamem, jako se svou půdou, se svým bydlením. Něco by tam měl v každém případě vyřešit. Půda. Tam mi chodil, že to je doslova půdní prostor, o který se jedná. A buď je to o tom vyčistit tu půdu, dát ji do pořádku, nebo ji rekonstruovat. A pak tady máme slovo vložit a sehnout. Přičemž to mi chodilo, že já vkládám představu do nějakého místa, ve kterém žiju. Sehnout. Jsem to já, kdo s tím pracuje, kdo je tam chodilo sehnout se jako pro věci, sehnout se, vzít, odníst, přinést, doníst, jo, že úplně to musím být já, kdo to dělá. A pak zázemí a možnosti. Tam mi chodilo jako rozšířit možnosti, svoje vlastní možnosti, co se týká zázemí. Využít všechen prostor. A teď, jako když o tom hovořím, tak mi úplně naskakuje seriál, který běží na Netflixu, jmenuje se Tidying with Marie Kondo. Jako vyloženě je to o uklízení svého životního prostoru a přetváření toho prostoru pro svoji další životní kapitolu. To všechno je tady v tom obsažené. Nicméně trošku mi tady vzal vítr z plachet ten katastr, jako kdyby tam se mělo něco udát, změnit. Já teda, abych pravdu řekl, mnoho do těch věcí taky nevidím, jo? Takže já vám těžko něco tady v téhle záležitosti vysvětlím. Ale je to jako, kdyby někdo o něco přicházel zbytečně, jako
Já nevím, nějaká promlčecí lhůta mi tady chodí, jako jestli není možný, abyste o něco přišli tím, že se k něčemu nepřihlásíte, nebo jako kdyby to bylo volání k tomu, aby si všichni hlídali jako svoje práva povinnosti, aby se toho jako nevzdávali pro nic za nic. Půda, půdní prostor. Úplně jsem, když jsem to psal, úplně viděl, jak si někdo zařizuje bydlení jako na půdě, jo? Že to nějakým způsobem rekonstruuje. Růžolící, který tady je, to slovo, jsem potom stáhnul k tomu holoubkovi. Něco jako, že holoubek se zastyděl trošičku. Že mu něco uniklo, nebo že mu něco uniká. A pokud to někdo takový sleduje, kdo má ve svém jméně, já nevím, holoubek, holub, nějaký jiný ptáček, nevím. Jo, tak možná právě vy potřebujete trošičku se zastydět, že jste nevyužili něčeho a máte to teď ještě jako napravit, nebo máte to ještě teď nějakým způsobem změnit. Že tohle není jako definitivum. Tady to je prostě nějaká informace, se kterou máte naložit a nějak a v každém případě ve svůj prospěch vložit. Chodilo mi mít i nějakou truhlu, do které něco vkládám, nějakou svoji drahocennou vzpomínku nebo něco takového. Zázemí možnosti. No, jako vy sami se musíte rozhlídnout, jo, v místě, kde žijete. Jestli jste všechno využili tak, jak jste mohli využít. Jestli náhodou to, jak to máte pouspořádané, není plácání prostorem, nebo já neříkám, že každý prostor se musí zaplnit, ale jako kdyby tady teď chybělo něco v tom být šťastný tady a teď a souvisí to s bydlením, souvisí to s tím, jakým způsobem žijeme. Dobře, to je informace a já si teď na to vytáhnu kartu. Uvidíme, jak nám to doplní. Chodí tahle. Begonie. Tak. A co pak nám říká begonie? Tak. Zisk a využít pokladu minulých zkušeností. Ne vždy se nám daří žít naplno. Máme zážitky, které jsou velmi bolestivé, proto je raději potlačujeme. Stěžujeme si na minulost, na rány osudu, na to, co nám provedli naši rodiče, přátelé, jinými slovy, litujeme se. Co pro sebe můžeš udělat? Zapomenout a začít znovu. Vidět současnost a zahodit staré zážitky. Že to nejde, věř, že jde. Jdi cestou svého srdce. Begonie je symbolem práce na sobě samém podle duchovních principů lásky. Vyjadřuje jemnou gráci síly, něhy a jemnosti, kterou do květiny vkládá archanděl Gabriel. Ve vztahu květy radosti lehce opadají. Je-li duše citlivá a křehká, vnímá to intenzivněji. Begonie léčí rány a nepříjemné zážitky tvé minulosti, proto využij její pomoci. Vybav si teď situace, které tě zraňovaly. Putuj časem zpět do svých 50, 45, 30, 20, 15, 10, 5 let, až do doby, kdy se začíná tento život. Vrať se ke všem situacím, které chceš, aby byly léčeny. Jdi do doby, kdy se začínal na zemi pohybovat. Možná si někde zapomněl schopnosti, které si s sebou přinesl. Dovol, aby tebou proudila energie begonie, vnímej její barvu, léčí tvoje rány a posiluje schopnosti, které máš v sobě uschované. Nyní nastal čas radosti v každé tvé buňce. Nech proudit tuto energii. Zatímco se léčí tvé rány z minulosti, tvé vnitřní světlo začíná zářit. Možná vidíš lépe to, co jsi neviděl. Možná cítíš situace jinak. Rozumíš jim, chápeš sám sebe. S tímto poznáním si začínáš uvědomovat, kterou cestou se vydáš a jdeš. Poděkuj sám sobě, že si to vše zvládnul. Odpust sobě i všem, o kterých si myslíš, že ti ublížili. No a mě tam chodí, že vlastně s tou begonií, tak jak jsme si to přečetli,
má tady to společné v tom, že když já si uklízím, když já si přeuspořádávám svůj životní prostor, tak vlastně taky se zbavuji věcí, které mi už neslouží, které už mi nedodávají jiskru radosti, které jsou pro mě jenom nějakým myšlenkovým balastem. A já vlastně těm věcem můžu poděkovat, můžu je pustit do minulosti, můžu je předat dál, dát na charitu, vyhodit. Ale je tam to díky za to, že tu se mnou byli a začít si tvořit vlastně něco nového, to je to, o co to tady jde, i v případě té begonie. Takže takhle vyjevily písmenka v piš, piš, piš a karta z poselství květin od Aleny Vojinovské. No a my se uvidíme příště. Pa, pa.